Takže není to s vámi těžký. Za vámi taky televize určitě nepřijde, ale my jo. Takže představte se nám. Jméno, příjmení, prostě klasické věci. Fotí, nikdo vás nezná. Ne, nefodíme. Informace u mladýho. Mladý to vysype, poněž to má naštudovaný. Tak povídej. Kdo řídí, kdo je spolujezdec, jméno, příjmení? Řídí můj táta, Petr Černý. Je to Naves. No, a jsem Mitfára. Jmenuji se Michal. I Černý. Nadějnej, talentovaný. Nejlepší. U nás ve vsi skoro nejlepší. Odkud pocházíte? Pocházíme z Benátek nad Jizerou. Říkej Zekbela to. Zekbela. Takže ne z Benátek, Zekbela. Správně. To, vaše zatím první pocity tady z trati, jak se vám líbí? Trať je dobrá. Trať je dobrá na naše podmínky, ne, na naše umění. Na naše umění je moc dobrá. Ne, jako... U nás na rovince jako tohle to není, takže jako pro nás je to dost. Takže škola je to pro vás výborná, jo? Jo, škola je to veliká. Kluci... Užít, poznat, vyzkoušet, přežít. Tak, takže to jste mi zodpověděli další otázku. Motorku máte po kom? Motorku... Předma hajku já ani nepoznal, když ji viděl, tak zapomněl, že tady je, to je moje Máňa. Ní máme jednu šásko. Takže vlastně od něj je šásko, tam to jsme si nějak dostavili. A jedete dvou takta, čtyř takta, ani jsem se nepodíval. Dvou takta, cábíčka. Jedete cábíčko teda, jo. Jak výkon vám pro vás dobrý? Výkon, uberme a bude to akorát. No, jako. Ale ono zase lepší, když tam je rezerva. Ne, že bychom se k ní přiblížili, ale... Aspoň do kopce to zatáhne a odjede. Plánujete, prosím tě, jet celou sezonu? Rádi bychom, podle financí. Dobře, a poslední otázku, jako se ptám všech kluků, typa na letošního mistra republiky. Byl bych rád, kdybyste řekli třeba my, no, protože zatím každý řekl někoho cizího. No tak. No tak já ti to my klidně řeknu, my to nebude. A předpokládám, že vzhledem k tomu, že u Rzehnalu je tam jakýsi handicap, už jenom proto, že je to náš jmenovec. Dobře, tak jo, takže se budu těšit k závodu. Mějte se.